Moji milí žáci, tentokrát se chci s vámi podívat na to, co to jsou výzvy a jak vlastně ve výzvách pracovat, nebo jak s nimi pracovat. Už mám od vás spoustu různých dotazů, co vlastně to ty výzvy jsou a jak se s nimi pracuje, nebo co máte vlastně dělat. Takže první věc, kterou vám chci říct, je ta, že vlastně nemáte, nebo nekladou se vám vůbec žádné limity. Můžete si vymyslet úplně výzvu, jakou budete chtít, ale musíte vymyslet nějaký cíl, nějaké téma, kterému se chcete věnovat, a vlastně si vymyslíte sami, co byste chtěli dělat, čemu byste se chtěli věnovat. Protože teďka ta doba karantény je taková zvláštní a vlastně máme spoustu času a máme vlastně úplně jiný režim dne, tak si myslím, že byste mohli vyzkoušet i něco takového, co jste ještě třeba neskoušeli, a tak, abyste se u toho pobavili a zkusili jste něco, na co třeba během školního roku nemáte čas. Tak, co proto můžete udělat? Otevřete v prostředí Classroom kurz výzvy, podíváte se na stream, to znamená na první stránku, kde máte takový postup, jak vlastně s tou výzvou pracovat. Tady je ode mě příspěvek, ve kterém jsem to popsala. Takže první věc je, vyber si téma. Druhá věc je, vymysli si vlastní cíl, kterého chceš dosáhnout, zhruba za týden nebo za dva. To záleží na vás, jo? Jaký si dáte časový limit na to. Další věc je, nějak tu výzvu pojmenuj, svou vlastní, a napiš do odpovědi na první úkol v tématu. Pak hlavně začni pracovat, protože to je to hlavní, udělat, splnit nějak tu výzvu, nějak to vlastně nějak dosáhnout toho, co jste si vymysleli. A až to budete mít hotové, tak to potom nahrajete do úkolu, který se jmenuje Můj projekt. Teďka první věc bylo, vyber si téma. Takže k tématu. Otevřu tady nahoře práci v kurzu. A je tady spousta už témat, která jsem vám nastavila já, ale vy si můžete vymyslet klidně i úplně jiné téma. Jo, tohle je spíš taková nabídka. První téma je chovatelství, jsou tam hry, rodina, technika, jídlo, osobnosti, turistika, kutilství, sport, rebusy a hadanky, umění, dobré skutky, bádání, cizí jazyk, moda a krása, knížky, programování, ruční práce, zahrada, hudba, výtvarka a počítačová grafika. Tak, podrobnosti k jednotlivým tématům najdete, když to téma samotné rozkliknete. Tak podíváme se třeba na téma jídlo. Tady mám otázku. To je vlastně první úkol, otázka. Kliknu a přečtu si. Rád vaříš, pečeš nebo jen ochutnáváš, a existuje něco, co by ses chtěl v kuchyni naučit a ještě na to neměl čas nebo odvahu? Pust se do toho a buď kreativní. Stanov si nějaký cíl a napiš, co jsi vymyslel a jaký je tvůj cíl. Tak dejme tomu, že chcete vařit nebo něco upíct. Tak si třeba vymyslím, nikdy jsem nepekla dort, tak to tento týden budu chtít zkusit a bude se to jmenovat třeba dort pro mou mámu, protože má tento týden narozeniny. Zobrazím si tady otázku, tady byste mi mohli napsat komentář, ale to nechci. Já chci, abyste napsali odpověď tady do tohoto okna, kde je vlastně napište odpověď a dáte odevzdat. Jo, to bude vlastně ten splněný první úkol, takže dala bych tam například si upéct dort, mám to špatně, vypnu si caps lock, chci upéct dort pro mámu. Jo? Dám odevzdat a tím je pro vás první část úkolu odeslaná. Můžu se vrátit zpátky. A když už to mám vymyšleno, že chci upéct dort, tak se podívám, co mám dál dělat. Dál tady mám tvůj projekt. Rozkliknu ho. Přečtu si zase, co je další můj úkol. Píše se tady, už máš vymyšleno, co budeš dělat, takže pro nás je to náš dort. Udělej si plán, jak budeš postupovat, sežen si, co budeš potřebovat, a začni. Veď si záznamy.
můžeš fotit, psát poznámky, natáčet video, můžeš využít i záznamový list v příloze. Tvoje záznamy o projektu pak odezdej sem do další středy. Jo, ať se ti daří a baví tě to. Tak, ty máš vymyšleno něco. Jo, třeba ten dort. Seženeš si na to materiál, koupíš si prostě suroviny, upečeš dort, v průběhu toho si napíšeš třeba recept, podle kterého to budeš dělat. Všecko si můžeš tady zapisovat. Když budeš potřebovat, tak můžeš rozkliknout tento dokument. Když ho rozkliknu, měl by se otevřít. Jmenuje se to Karel Tajný, protože jsem přihlášená pod jménem Karel Tajný. Vy tam budete mít jméno svoje. Tady si napíšeš název projektu, třeba to bude třeba dort pro mámu. Tvoje jméno, ale psat ho ani nemusíš, protože já to uvidím, protože je to tady v názvu toho souboru. Váš cíl je, chci upéct třeba, nevím, jahodový dort pro mámu, protože má narozeniny. Tohle můžete klidně smazat, jo, protože to je takový návod, co tam máte psát. A teďka popíšete ty dny, třeba první den, našel jsem si recept, jo. Druhý den třeba, začal jsem péct, nepodařilo se mi to, popíšete to tady, jo, jestli vám někdo pomáhal, můžete tam klidně vložit fotky, nebo to celý natáčet na video a odevzdat potom ne tento soubor, ale video, jo, klidně, není to vůbec žádný problém, a nebo třeba jenom fotky. Nemusíte nic ukládat, ukládá se to úplně samo, stačí jenom, když to zavřeme a pořád to tady je ten soubor, jo, nemusíte nic nikam ukládat. Jediné, až to budete mít hotové celé, celý ten úkol, celou tu výzvu, tak tady dáte zobrazit úkol a tady vpravo nahoře vidíte, že už ten dokument tam je, ten se tam vložil automaticky. Pokud budete chtít přidat třeba nějakou fotku, dáte přidat nebo vytvořit, přidáte soubor a hlavně to celé potom musíte tady odevzdat. Jo? Tak v rámci toho úkolu bude odeslána jedna příloha. Dáte odevzdat a ono se to vlastně ukáže jako splněný úkol. Tak, těch výzev je tam děcka spousta, ale je možný, že jsem se netrefila do toho, co třeba zrovna vás zajímá. Kdybyste chtěli dělat něco jiného, co tady není, a přesto vás to baví, nebo máte chuť prostě dělat úplně něco jiného a má to nějaký smysl, tak vůbec vám nechci v ničem bránit. Jo? Já jsem spíš chtěla, abyste využili ten čas, co jste doma v té karanténě na nějakou takovou, na nějaký takový vlastní osobní rozvoj. Jo? Na něco takového, abyste se vlastně naučili něco, na co jindě nemáte čas. A už se na to moc těším, protože už některé úkoly už mi chodí, už splněné výzvy a jsou strašně zajímavé a myslím, že se budou líbit i nejenom mě, ale i ostatním učitelům z naší školy. Tak se mějte hezky a těším se na vaše splněné výzvy.